Jedná se o kurz pro mladé lidi, kteří se chtějí stát moderátory, herci, účinkovat v muzikálech či filmech, nebo se stát profesionálními tanečníky. Ale i pro ty, kteří si tyto obory chtějí pouze vyzkoušet, anebo si chtějí užít spoustu zábavy. Je to tady super! Přes den se zabýváme zvolenými obory a dny nám zpestřují různé workshopy a večerní programy. Obory nás vyučují například známý režisér Tomáš Magnusek, muzikálový herec Jarda Slánský, režisérka Karla Štaubertová a spousta dalších vynikajících lektorů. Na Ambroziádě se mi líbí nejvíce to, že mladí lidé ze všech koutů republiky, studenti anebo lidi, kteří už mají nějaké povolání, mají možnost si tak trochu plnit svůj sen, účastnit se akcí, kterých bych se normálně neúčastnili, a zkrátka zkoušet si věci, které je baví. Důležitý tady je ten fakt, že prostě v takových trochu bojových podmínkách se tady každý snaží udělat s těma svýma svěřencema to nejlepší, ať už filmaři, tanečníci nebo divadelníci. A úplně to se všem nejdůležitější, ty děti, to zpívající, někdy dospělí, mají možnost opravdu si částečně ten svůj sen splnit, což je fajn, protože když se někomu podaří splnit si sen, vyhrává. Ve středu nás všechny čeká závěrečná prezentace pro rodiče, ve které svým maminkám a tatínkům ukážeme, co jsme se naučili. Pro Českou televizi Vojtěch Tomášek a celá moderátorská třída podzimní Ambroziády 2013.